Velivážené dámy a pánové, srdečně vás zveme na výjimečný až unikátní koncert do Litvínova, do klubu Attic, a to tento pátek 4. října v 19 hodin. Na co se posluchači mohou těšit, Roberte? No rozhodně na celou sestavu tady této kapely, zajímavé v tom nejlepším slova smyslu. Já jsem Robert Křesťan, tohle to je můj nejstarší spoluhráč na světě, Pavel Petržela, s kterým jsme začínali v roce 1972. Dále přijede náš souputník Tomáš Buzek, další souputník Luboš Malina na banjo a na basu Svaťka Štěpánková. No. A budeme vám hrát jak staré písničky ze 70. let, tak ty úplně nové, které jsme docela nedávno nahráli na CDčko, které se jmenuje Když se setkne, které sebou pravděpodobně přivezeme. A budeme ho tam křtít. A budeme ho tam křtít. Na to se teda máte na co těšit. A my se máme co těšit na vás. Díky, přijďte všichni. Pátek 4. října, Litvínov, klub Attic, 19:00. Ahoj.